Ahoj, já jsem Xero, vítám vás u dalšího videa a dneska se podíváme na úplně nový prémiový osmičkový americký těžký stroj. Nese název Chrysler K. Nachází se ní v obchodu za relativně nemalý částky, i když takhle to už poslední dobou s úplně novýma osmičkovýma prémiákama bývá. Nejlevnější balíček vás vyjde na 15 000 goldů, což je v přepočtu nějakých 1000 korun, nemáte-li goldy třeba z turnajů a tak, a čistě byste si je kupovali tadyhle přes obchod, kde máte 17 500 goldů za zhruba 12 stovek. A takže nejlevnější balíček 15 000 goldů, máte tank a místo v garáži, OK. Dražší balíček za 17 000 goldů, takže k tanku a ke garážovému slotu dostanete ten stroj ještě plně vybavený, to znamená, že ušetříte necelý 2 miliony kreditů na vybavení a dostanete legendární avatar Zlatý krystal, což o vás v bitvě svědčí, že jste pay to win hráč. Ale je to fajn to mít, já ho taky mám. K tomu si ještě můžete za 2000 goldů dokoupit legendární kamufláž a attachment. Legendární kamufláž vám změní název stroje na Chrysler K Tomahawk. A attachment, který se jmenuje Předvod, tak podle toho, co tady Wargaming píše, že příslušenství Předvoj přidává clony proti heat granátům, jinak je to skoro to samý jako ten standardní nosník, jako má T22 Medium. Tak tím pádem tohleto lešení na bocích toho tanku, na obou stranách, by mělo být somehow Space Armor. Nevím, co je na tom pravdy, ale pokud jo, tak je to docela... nevím, prostě si připlatit v goldech za to, že budete mít lepší pancíř. Toť otázka. To je asi na posouzení každého z vás. My jsme tady od toho, aby jsme si probrali statistiky tohoto stroje a ukázali si nějaký bitvy. Abyste věděli, co tento stroj dokáže, co nedokáže a zdali investovat tuto nemalou hodnotu. Ještě předtím, než se vrhneme k samotným statistikám, někteří z vás možná ví, že tenhle stroj byl jeden z nejkontroverznějších prémiáků, co se týče normálního PC vodka, když tento stroj přišel, tak to bylo neskutečně OP. Nešlo to probít, protože v PC vodku nemáte penetrační zóny, takže jste v bitvě neviděli, kam tohle jde probít, kam tohle nejde probít. A vy, co koukáte na Sira Foše, nebo jste se trošku orientovali, tak jste určitě zaznamenali kauzu, kdy Sir Foš ve svém pořadu Fochrant vlastně tenhle ten stroj hejtil natolik, že přišel o svůj kontributorský post a VGčko se s tím docela hodně tahalo. Pokud chcete znát trošičku, nebo pokud chcete vědět, nebo pokud chcete vidět trošičku hlouběji do tohoto tématu, tak dole pod videem v popisku budete mít odkaz jak na to samotné video, kde Sir Foch právě reagoval na tenhle stroj, a taky na dva podcasty od Martyho. Marty Vole určitě znáte, jedna z předních osobností PC vodka. Natočil o této kauze dva podcasty, jeden 45-minutový, kde to celý detailně popisuje a celkově to rozebírá, a potom ještě druhý 15-minutový podcast, kde vlastně shrnul do hru celý týhletý kauzy. Takže pokud to někoho zajímá, asi je docela dobrý to zčeknout, protože je to docela zajímavý, takže to máte to v popisku videa. A teďka už se koukneme teda na ty charakteristiky. Takže tento stroj je spojený 105mm dílem T5E1A a je to úplně stejný dílo, jako má T29 nebo T32. To znamená, že Alfa 310, docela slabá průbojnost na APčku, 198, což na osmičkou Heavenu rozhodně není něco extra. Docela slušný goldy, ačkoliv i tady by to mohlo být lepší, 245. Penetrace potom s Alfou 260 a takový průměrný hečka, 53 průbojnost, 400 hečka, 400 alfa na hečku. Rychlost střelby 6,92 ran za minutu s nabijákem a s oběma žrádlama, který tam vozím. Reload tohoto děla je s tímto setupem 8,7 sekundy.
To znamená, je to o 0,3 sekundy horší než léve a o 0,7 desetin horší než než Liberté, než AMX. Jak se to jmenuje? Než AMX M449, tak. Vypadl mi ten název. Takže co se týče těchto hodnot, tak to dělo za mě, si myslím, že nejhorší věc na tom tanku. To dělo, ačkoliv tady papírově, máme, že je docela přesný, 0,362 a čas zaměření, že je 3,7. Jo, to sice zní moc krásně, ale podle Blitzhangaru, což je strašně moc chytrá stránka, je to asi nejpropracovanější Blitzwiki, která zatím je. Budete mít taky odkaz v popisu videa, od tohoto videa už na pořád tam bude, takže se tam taky můžete podívat. Tak podle této stránky jsem se dozvěděl, že Chrysler má hodně špatné hodnoty disperze za pohybu, za otáčení věží, za jízdy, za otáčení podvozku, takže to dělo se hodně rozměřuje. Takže i když relativně rychle zaměřujete a jste docela přesní, tak prostě musíte pořád doměřovat, protože to dělo, ten kruh se strašně zvětšuje s každým pohybem. Velká výhoda tohoto děla je jeho deprese, ačkoliv přes předek máte pouze 6 stupňů, protože ten stroj má věž vzadu, to jste si určitě všimli, takže docela připomíná jezdva SHčko, s kterým je taky srovnávaný, ale je to pouze vizuálně, vidíte, že jezdva SHčko je mnohem menší než Chrysler, který je například podobně velký jako Leve, tak je fakt hrozně velikánský, taky má jednu z nejhorších hodnot kamufláží mezi všema týrama 8, což je docela šikovný podotknout, protože prostě budete svítit všude a pořád. Tak kromě tohohle má teda 6 stupňů deprese přes předek, protože víc tady prostě nesklopí přes ten motor, ale velká výhoda je, že když dělem koukáte vlastně na boky, a nebo dozadu, prostě tam, kde vám nepřekáží tenhle ten motor, tak máte depresi 10-stupňovou. Což je opravdu krásný a hodně to připomíná gameplay s E50 nebo PADEM-kou, kde vlastně taky získáváte bonusovou depresi přes boky. Takže když najdete na nějaký horizont a nesklopíte, zkuste se natočit bokem, opatrně, aby vám nekoukal tenhle ten vlastně boční plát, který je hrozně veliký. A můžete na nepřítele docela příjemně střílet s 10 stupňů depresí. Potom si samozřejmě ukážeme v praxi. Další teda rozhodně důležitou hodnotou, nebo důležitou statistikou, 15 bodů výdrže, 15 HPček, je to takový průměr, jsou stroje, který mají víc, jsou stroje, který mají míň, takže to je takový průměr. Pancíř si nechám až nakonec, protože ten budeme analyzovat trošičku více. Pohyblivost. Tento stroj na to, jak strašně velký je, tak je extrémně pohyblivý a hrozně mě to překvapilo. Má maximální rychlost 40 km za hodinu, což je docela hodně na hevinu. A můžete si všimnout hmotnost 60 tun, výkon motoru 1140 s velkým benzínem a vybavením na tím engine akcelerátorem, tak máte přesně 19 koní na tunu. Plus s tím, nebo zkombinovaný s tím, že to má jednu z nejlepších terén resistance, to je, že to má jeden z nejlepších odporů terénu ze všech osmiček, to znamená, že odpor terénu je hodnota, která vám vlastně vyjadřuje, jak moc vás každý druh terénu na mapách zpomaluje. Máme tady tvrdý, to je třeba Himmelsdorf, to je prostě tvrdý povrch, je beton, dlaždičky, blablabla. Střední je tráva a měkký je písek anebo bažina například, nebo bažina bláto například na mapě průplav. Tak tento stroj má jeden z nejmenších odporů terénu. Takže ten stroj mega rychle akceleruje díky tomu, že má 19 koní na tunu. Rychle se otáčí a při zatáčkách nestrácí rychlost, což je za mě strašně super.
Rychlost otáčení podvozku je necelých 44 stupňů za vteřinu. Rychlost rotace věže je něco pod 30 stupňů za sekundu. To znamená, že nejste úplně pomalí, ale když na vás naletí třeba takový LTTBčko nebo něco fakt hodně rychlého, může si vás to utočit. Ale rozhodně nejste něco jako, teď mě z hlavy nic nenapadá, co se fakt hodně pomalu otáčí. Prostě neotáčíte se vůbec pomalu, hlavně tou korbou, což je určitě fajn zmínit. Co se týče dohledu, 271 metrů dohled, s optikou a s oběma žrádlama, to znamená v základu máme, myslím, teďka se asi budu plést, a myslím si, že to je 240. Je to dost málo, ten stroj má podobně slabý dohled, jako má T-34 má 240, takže Chrysler má 245. 245 dole v základu je docela málo a na to, že nemáte vůbec žádný kamo a že jste úplně slepí, to tomu úplně nepřidává, plus ještě k té obrovské siluetě, takže na to si je potřeba dávat pozor. Musíte počítat s tím, že na nějakém openu si vás nějaký metko bez problému outspotne, to znamená, že vás spotne dřív než vy jeho a to někdy dokáže být opravdu nepříjemný. Myslím si, že to je všechno z těchto těch statistik, které jsou dobrý zmínit. Něco si řekneme ještě k vybavení a celkově k playstylu, pak se podíváme na pancíř a potom si dáme třeba 3 nebo 4 naživo hrané bitvy. Doufám, že se bude dařit. S tímto strojem mám zatím 17 bitev, 2070 AVGčko. To je fakt málo, s tím strojem se mi nedaří, ale k tomu se dostaneme. Takže vybavení. Já jsem zvolil nabiják. Nabiják je prostě must have pro cokoliv, co není třeba hashfavo, hashcent, anebo než se zásobník, nabiják prostě ať rychleji nabíjíte. Vylepšený moduly, to proto, že když sidescrapujete, k tomu se pak dostaneme, tak vás nepřátelé můžou často střílet do pásu. A tím, jak jsou ty pásy velký a mají hodně HPček, každý modul má svý hápka a tenhle stroj má na pásek HPček docela hodně, tak tohleto vybavení vlastně zlepší odolnost pásům, palivový nádrže a beně s municí, takže to si myslím, že je super. Plus k tomu, jak je ten stroj těžký a rychlej, tak minus 20% k poškození z nárazu. To znamená, že když ramujete, tak si tolik neuberete, jak uberete nepříteli, což je fajn. A s tím strojem se dá ramovat fakt krásně. Optiku, abych trošku negoval to, že jsem slepej. Dále tady mám vylepšený pohon děla, stabík, abych zlepšil ten aim time, který je podle mě docela dost dlouhý. Posílený pancíř, prostě k tomu se taky dostaneme. Akcelerátor motoru, právě abych měl výkonnější motor a trošku rychleji se otáčel, to je podle mě fajn mít. Nástroje o 30% rychleji opravovat není vůbec špatný. A systém doručení doplňků, že mi umožní častější používání spotřebáku. Prvotřídní doplník bych nedával, protože jak nabíjíte dlouho, tak tím, že máte adrenalin o 3,5 sekundy díl, tak, nebo respektive o 4 sekundy díl, tak vám to nepřidá žádnou ránu navíc, takže za mě teda ten systém doručení doplníků. Místo těch nástrojů by tady možná šel posílený podvozek, jehož funkce je, že umožňuje podvozku ve standardním stavu, aby odolal víc zásahům, automatická oprava podvozku z kritického stavu do standardního stavu. To znamená, že vlastně tohleto vybavení vám zaručí to, že vaše pásy nikdy nebudou jakoby žlutý. Buď budou fungovat, nebo budou červený. Ale když jsou žlutý, tak se vlastně zvyšuje jejich riziko na poškození a ten zesílený podvozek právě eliminuje to, že ty pásy jsou žlutý, takže jsou buď v perfektním stavu, nebo zničen. Což by se možná u tohoto stroje hodilo, protože když nepřátelé neví, jak na tenhle stroj v sidescrapu, tak ho střílej do pásu a někdy to může být nepříjemný, když vás furt detrekujou, ale za mě ty nástroje jsou pořád lepší. Zásoby zvolil jsem láhev koli a zvolil jsem plechovku koli, neboli oba typy přídělů potravy, z jednoduchého důvodu, abych zlepšil celkový bojový charakteristiky tohoto vozidla. Vylepšen palivo, opět, abych trošku zlepšil tu pohyblivost, která je úplně super. Spotřební doplňky, klasicky dvoje opravy a adrenalin a munice. Munice je docela zajímavá, protože ten stroj disponuje 100 kousky a dovolí vám to teda docela šílený ammo setupy. Můj ammo setup je 60-30-10, můžete si tam dát klidně heček 20, protože máte
to munice a to za dobu trvání jedné bitvy nejde ani vystřílet. Takže vy nemůžete, vám nemůže dojít munice. Takže klidně nějaký ammo setup 33, 33, 34 je možný. Já mám teda ammo setup, nechám tam ten, který jsem tam měl, 60, 30, 10. Ty goldy tam mám prostě, protože ten stroj je potřeba goldit, hlavně proti takovým těm třeba sovětským heavinám, nebo proti devítkám, protože těch 198 pen na základní munici někdy může opravdu činit problémy. A těch 10 heček, když mám hodně munice, tak proč si tam těch heček nedát dost? Ono, ta alfa na hečkách je 400 a ono, když to můžete plácat do borsigů, do špiců a takhle za 400 s vykřičníkem, to je potom 500, tak je to fakt příjemný. Jinak maximální roll u tohoto děla je 388 na APčku, 325 na CRku, to je ještě taky docela dobrý zmínit. No co se týče kamufláží, tak samozřejmě můžete si namontovat jakoukoliv kamufláž, národnostní nevypadají vůbec špatně, víte, že asi víte, že já jsem zastánce těchto národnostních kamufláží, že když prostě hraju americký tank, tak bych byl rád, aby měl alespoň malinko korespondující kamufláž s jeho vlastním národem, ale tento stroj má právě tady v obchodě za těch 2000 goldů k dispozici legendární kamufláž a svůj vlastní attachment. Tato kamufláž se jmenuje Tomahawk, má to nějakou indiánskou tematiku, vidíte, že tady je indiánská čelenka a celkově to je do takový tý, ten odstín se anglicky nazývá pale brown, je to taková béžovo hnědá, ten tank vypadá fakt pěkně, fakt se mi líbí, ta kamufláž je taková zajímavá. A potom ten attachment, ten předvoj, ten vám vlastně dává tady to lešení na boky stroje a na pravém boku tady máte teda ještě vlaječku. Je to v podstatě úplně to samé, co má právě T22 mediumka jako svůj attachment, s tím, že tam má to lešení i na věži, tohle jenom na bocích. A jestli to opravdu funguje jako space armor proti heatům, tak to potěž zadní část lidského těla. Takže, to by bylo něco k tomuhle tomu, playstyle. To si asi můžeme povědět, až se budeme bavit o pancíři. Protože tento stroj je hlavně o tom pancíři. Já jsem to teda nikdy nezmínil, ale nominální hodnoty pancíře jsou docela šílených. 152 mm na vrchním plátu, 110 na boku, 76 vzadu. A co se týče věže, tak zepředu máme 254 na věži, to znamená takhle, 127 na boku věže a 88 v zadní části věže. Nebo na zadní části věže. Já si myslím, že už jako ty nominální hodnoty mluví sami za sebe, že to je docela hodně. A teďka se podíváme na to, jak tento pancíř lze využít v praxi. Takže vrchní plát pod tímto úhlem, který je docela příjemný, vlastně když stojíme přímo proti tomu stroji na kolmo, tak má nějakých necelých 60 stupňů, tak efektivní pancíř je na tom vrchním plátu zhruba tady od 280 do 300 mm. Jo, balanc. Vana je relativně slabá, vana má v nejsilnějším místě nějakých 170 mm, takže tam by to teoreticky měly probíjet třeba takový ty T44, T43, kometi vlastně ne, ani 43, ne, protože ty mají kolem 140. Prostě pokud máte kolem 170 mm průbojnosti, tak ten spodní plat probijete úplně bez problému. Strašně moc lidí si myslelo, že tento stroj má slabý boky, protože má prostě hodně silný předek, tak to bude něco podobného jako Liberté a budete mít slabý boky s nějakýma třeba 60 mm. Ovšem tak to není. Boky mají 110 mm a když se podíváme, když si třeba uděláme takhle nějakou demonstraci sidescrappingu, že takhle stojíte nějak za barákem a takhle koukáte na nepřítele, to znamená, že máte schovanou vanu, tak ty boky mají pod tímto příkladem od 250 do 350 mm, pokud se uhlujete trošičku víc, tak tady v pohodě přes 300, pod nějakým takovým šíleným úhlem, to už ani nejde probít, protože tam už máme třeba skoro metr pancíře. Co je rozhodně lepší, sidescrapovat přes tu druhou stranu. To z jednoduchého důvodu. Když budete sidescrapovat vlastně přes tu stranu, kde není ta kopulka,
tak tu velitelskou kupolku budete schovat za překážku. Teďka kurzorem myši znázorním, kde je třeba roh baráku, přes který budete sidescrapovat. Takhle třeba bude barák, jo? Takhle prostě bude barák. To znamená, že vám bude koukat bok pod šíleným úhlem, věž, která v podstatě nejde probít, protože na věži kolem mantletu máme od 270 do 380 mm a ta věž prostě probít nejde. A budete zároveň krýt vrchní plát, spodní plát, přes kolečko tento stroj probít nejde, protože i za tím kolečkem vidíte, že nějakých tady 205 až 220 mm, tadyhle vlastně nad tím blatníkem, tam je přes 300, a budete schovat tuhle tu velitelskou kopulku. Takže doporučuji vždycky sidescrapit tak, aby vám tahle ta kopulka zůstala schovaná. Tahle ta kopulka jde probít relativně, říkám relativně bez problému, samozřejmě jsou tu tanky, kterým to problém bude činit. Protože prostě nominální hodnoty tady někde uprostřed té kopulky jsou kolem 140, ale jakmile se trefíte trošku víc do strany, tak tady máme najednou 170, 230. A ta vrchní část kopulky je overmatch, autobounce. Protože tam je tak velký úhel tady nahoře na té kopulce, že tam vám ten granát prostě bouncne. Tadyhle vlastně ta spodní část té kopulky, tady ta část, ta je neprobitelná, tam máte nějakých 270, takže tento stroj je převážně o tom pancíři a při správném využití pancíře to dokáže být opravdu beast. Jelikož jste fakt krabice, tak lze na tomto stroji provádět i reverzní sidescrap. To znamená, že vy budete třeba stát takhle za nějakou překážkou a tím, že vy si budete nechávat střílet tady do toho čistého boku, kde si bude do tohohle boku pod tím úhlem a nepřítel si bude myslet, že to probije, tak nepřítel vystřelí, bejtnete se ho na tu ránu, vy vyjedete, dáte mu ránu, zajedete zpátky, on vám opět bude střílet sem. Takže na sidescraping je ten stroj úplně boží a je to asi jeden z nejlepších sidescraperů rozhodně na týru. Například VK100 by mohla být ještě na tohle jako taky strašně dobrá, že jo? Ale někdo to srovnal třeba s VK4502Ačkem, nesrovnatelný, tenhle stroj má milionkrát lepší pancíř. Ještě koukneme na tu depresi, ať to vidíte v praxi. Takhle přes předek máme teda 6 stupňů, což jo, stačí to na nějaký horizonty. Každopádně, když otočíme věž trošku takhle do strany, aby nám nepřekážel ten motor, tak rázem z té deprese uděláme 10. Ono to, koukám, že Blitz hangáru to není úplně moc dobře vidět, že Blitz hangár ukazuje 10 pořád. Teda asi. Jo, Blitz hangár ukazuje, já jsem se přeřekl, Blitz hangár ukazuje 6 stupňů pořád, ale když tu věž otočíte, nebo respektive když to dělo otočíte takhle do strany, kde vám prostě nepřekáží tadyhle ten motor, vidíte, že tady teďka vznikl prostor, tak to dělo zlomíte fakt ještě o ty 4 stupně víc. Uvidíte za chvilinku v bitvách, že to fakt dokáže být docela signifikantní nárůst toho sklopení. To znamená, že pancířový je tento stroj na naprosto úžasné hodnotě a vrátíme se zpátky do hry a pokusíme se nahrát nějaký ty bitvy. Ještě, jelikož to je premiák, asi vás budou zajímat výdělky. Mě tento stroj moc nevydělává z důvodu, že musím hodně goldit, protože třeba IS-6 nemám šanci APčkama spolehlivě probít, ale povedla se mi jedna bitva, jedna dobrá bitva, kterou se pokusím najít. Tady jsem měl bohužel smůlu, ale když jsem to hrál, tak na Rockfieldu, tak jsem zahrál 3500 bitvu s jedním killem a bez mise a bez kreditů, nebo bez mise a bez kredit boosteru jsem vydělal 132 tisíc hrubýho. Tady se ještě můžeme podívat, že to je fakt 132 tisíc hrubýho, není tu žádná mise a není tu žádný booster. To znamená, že ten koeficient těch výdělků je asi hodně, hodně slušný. A čistě jsem vydělal 94 tisíc, tím, že jsem něco málo vygoldil, tak vidíme na doplnění munice, protože ta munice je jako relativně levná, samozřejmě dá se, jako jsou i levnější,
100 mm granáty, ale pokud nebudete goldit, tak tam ta bitva byla ukázka, že opravdu můžete vydělat. A třeba při nějaký 5-6 tisícový bitvě se ke 180 tisícům hrubýho bez boostrů, s boostrama i klidně přes 200 tisíc nebudete mít problém dostat. Takže já zapnu kredit boostry, ať něco málo vydělám a jdeme se pustit do nějakých těch bitev. Hraju teda na PCčku, protože vždycky, když dělám recenzi, tak hraju na PCčku, protože se mi nechce přepínat na iPad, takže, takže tak. Tady uvidíte jenom proti mě další Tomahawk. Tahle ta mapa je super právě díky tomu, že mám tu superou depresi, takže na midu to krásně uvidíte. A rovněž uvidíte, jak rychle se dostanu na ten mid, jo. Dívejte se na tu rychlost. 20, 30, 40. Jak nic. A vidíte, že ten stroj si fakt drandí. Při zatáčkách, teďka jsem teda trošku zpomalil jako do kopce, ale při zatáčkách moc tu rychlost nestrácí. Jinak ještě je asi docela dobrý zmínit, že stroj couvá rychlostí 16 km za hodinu, což je docela příjemný a dovolí vám to odcouvat z některých nepříjemných situací. Tady vám tady ukážu jenom tu depresi přes bok, jako jo, že to dělo zlomí fakt hodně a zlomí ho výrazně víc než přes ten předek. Že to je rozhodně dobrý vědět. Zkusím tady goldem do kopulky IS-5, protože kopulka IS-5 by nešla spolehlivě probít APčkem, takže tady mě ten gold vůbec nějak netrápí. Oni mají tortoise a T30, nevím kde jsou, T30 i tortoise sedí tamhle, to znamená, že já můžu pushnout tady za tím Kenix Tigrem a mezi tím si zkusit dát třeba nějakou ránu do té tortoise, která se mi bohužel nepovedla. Teď za to asi dustanu, ne. Tortoise za mě cinkla, ale T30 mi bohužel dala mi ránu nejspíš na ten vrchní plát, jakož je nade mnou a T30 má výbornou průbojnost. Tady tam bohužel z jeho strany nebyl problém mě penetrovat. A já se tady budu hledat nějaký rány, do čeho můžu střílet. Nechci být úplně moc agresivní, protože nechci dostat od těch TDček. By rozhodně nebylo příjemný. Tadyhle právě bude krásná ukázka využití té deprese. Že takhle přes tu zadní část, fakt to dílo zlomíte na těch 10 stupňů, je to hrozná pecka. A já tady na ní se můžu střílet. Ten Kenix Tiger tady mezi tím rozebral tu IS-5. Takže tlesky do boku. Krásný roll 366, to potěší tyhle ty větší roly. Rozhodně není k zahození. IS-5 se pokusím zabít, ale otázka jestli píkne. Opět jsem si to pojistil goldem, já nechci opravdu cinkat tady ruský heviny. Ten Chrysler nepřátelsky mě cinknul, střílel APčka, nejspíš mi trefil vrchní plát. No, skoro je 2-2 a ještě to není rozhodně výhra, protože oni mají ty TDčka jsou hodně nepříjemný. A tady přesně bylo vidět, že s Chryslerem v Haldownu fakt se nemá cenu přestřelovat, protože já jediný, co můžu probít, tak je ta kopulka, kterou je obtížný zamířit. A není to rozhodně nic jednoduchého. Chrysler teďka dostal od spojenců, což je fajn. Zkusím kopulku, nevyšlo. A jede na mě Tortoise a to je docela problém, protože Tortoise má dobrou průbojnost a má dobrou průbojnost, ale ten Tortoise neví kam střílet. Takže já ho tady můžu APčkama rozebrat do toho weak spotu a v něm má furt na 3 rány, bohužel tady je ta T30, která mi snula, takže já mám ještě něco málo času si nastřílet. Ještě stínu nejspíš jednu ránu po týhletý. Budu střílet asi tu T30. Tak, fejzagnu si tu T30. Zméně ona mě asi bohužel probije. Neprobije, super, paráda. Zkusím to tortoise. Super. A T30 se otáčí na naší IS-8. A tím, že se otočil, tak mi dal čas si přebít. A já stihnu dát ránu. Už mám 2 killy a ten borsik, jo. IS-8 zabíjí. T30. Takže 2500 damage, 2 killy. Pancíř nádherně podržel, cinkla mě T30. I když zrovna to je stroj. Jo, on ještě tank, on ještě to, ten alien, já jsem si to nevšiml vůbec. I když T30 má 10-stupňovou depresi, to znamená, že když mi sklopí na ten vrchní plát, takhle sem, tak mi v podstatě úplně neguje ten úhel, takže najednou místo těch 300 mm, tam je fakt jenom těch 152. Ale já jsem se naúhloval, takže jsem opět zvýšil efektivní hodnotu toho pancíře a proto mě cinknul s nějakýma 267 mm nebo něco takového, co má ta T30.
Asi jsem nebyl přesnej, ale prostě ta 30 má kolem 260 na APčku, takže to byla fajn ukázka využití armoru. Tak alien klipnul našeho centa. Já jsem od něj na ránu, takže já si musím dát pozor, ale vidíte, že ta pohyblivost mi vůbec nepřináší žádný problém. Jedu se za tím alienem. Jsem asi ochotný mu dát ránu a umřít. Já jsem ho cinknul teda, takže si musím nabít adro, protože on mě zabije, ale no, cinknul mě, stihnu mu dát ránu. Cinknul mě po druhý. Cinkne mě po třetí, nebo už ne? Ne. Třetí ránu už věděl, kam zamířit, ale tohle to snad kluci naši vyhrajou. Je osmička ještě na 900 životech a Borcik je na dvě rány v případě toho, že alien nebude střílet Hčka. A tady teďka ho už berou do kleští, je osmička zleva, Borcik zprava a tohle to by ten alien by to mohl vyhrát, ale doufejme, že to nevyhraje. Je osmička teďka zabije. Nezabije, ježíš, tady je osmička ho bouncela. A mám takový pocit, že tady hnedka v první bitvě vidíme naživo kolobanovku ze strany toho aliena, který sice celou bitvu kempil, ale nejspíš vyhraje tuhle bitvu, protože Jesus Mička si asi nevšimla, že šel objíždět zprava. A tak, super, dobrý. Ten alien udělal tu chybu, že on naznačil, že ho jde objíždět zprava. No, ona to nebyla chyba, ale jen naznačil, že jde objíždět zprava, čekal, že se ta IS-8 otočí a že ho pak bude mít na zadek, ale tady měl smůlu, že tím, jak ta IS-8 na tu hru nepřemýšlela a jela prostě furt rovně, tak ho potkal čelně, což je smůla. Dám mu důstojného protivníka, protože zahrál co slušnou damageové bitvu. Já mám 3000, efektivně ta střelby 14, 12, 10, spotting damage stovka, takže mám 3000 kombi. 103 tisíc hrubýho, 10 tisíc za boostra, 60 a 7 tisíc čistýho. Takže výdělek tady rozhodně je. Vrhneme se do další bitvy. A tady jsem jako top tier na Faustu, což je skvělá mapa, protože tady se dá krásně využít Haldown. Jo, super, takže teďka bych byl rád, aby Heavink jeli doprava. Protože máme 3 Heaviny, oni 4, ale s tím VKčkem to budeme schopni, doufám, podržet. Ještě s tím Super Pershingem, což se dá teoreticky brát taky jako Heavina, protože Super Pershing má pancíř jako spoustu Heavin ne. Někdo říká, že VK4502 na 8. týru rychlej tank. Já jsem prostě lepší a rychlejší. Jo. Na to, co má ten stroj za pancíř, tak je fakt hodně pohyblivý. Tady je zajímavá rána. Sice goldem, ale já bych ho, vidíte, že APčkem to je červený, že já bych ho APčkem neprobil, takže mi nedělá problém goldit. Tak, otázka, jestli to pade killčo píkne ještě jednou. Pade killčo píkne ještě jednou. Že mu dám ránu a takhle si jenom sjedu, abych se zbytečně neukazoval. Já mám tu věž silnou, ale kdyby náhodou trefil kopulku, tak nepotřebuji, aby mi vzal HPčka. Je strojka tamhle píkuje. Jsem zkoušel golda, ale to byla trošku naivní rána tohleto. Tak a teďka celý tým je za mnou. Nepřátelský tým je celý proti mně, to znamená, že já pokud naši nebudou moc střílet, tak já si tady budu moc docela slušně nafarmit. Padekilčo jede, takže já si dám adro. Dám golda do KV4, protože padekilčo mi zajelo. Opět tady budu tak jako popojíždět, aby mi nemohli s jistotou zamířit na tu kopulku, i když teďka ta jestrojka tu kopulku trefila teda. A z boku tam dostávám rány, což rozhodně není příjemný takhle. Tak já budu tříračit to sučko. Bouncnul jsem sučko. Nejspíš mě cinká. Mám pocit, že to je ten Jachpanther 2 se stokovým dělem, protože ten ještě nesvítil a nepřátelská 43 je tamhle a tady mají 5 tanků, takže to zákonitě musí být stokový Jachpanther 2. Což je dobrý vědět a já se teďka rozjedu a dojedu si pro to Koenig Stigra, protože ten tady ještě může dělat nepříjemnosti, takže mu dám ránu, už se o ně nebudu zajímat, minimálně do té doby, než vystřelil našeho cinkají, takže já mu tady budu vzdát snad ránu, doufám. Radši goldem si chci pojistit tu penetraci. Tak, opět se natočím čelem. Když nemáte možnost haldownu, vždycky se snažte stát k nepřátelům čelem, protože
ty boky jsou úplně rovný, nemají žádný úhel, to znamená, že když budete stát k nepříteli bokem, tady mi trefil tu vanu, ta vana není fakt problém trefit a probít, je s trojkou, která má 225 pene, myslím. Takže vždycky se snažte, když nemáte jako sidescrap, tak vždycky stát na kolmo a třeba se mrcasit ze strany na stranu, protože nepříteli stížíte zaměření té vany a třeba vám budou přijet do vrchního plátu a tam pak na tom budete profitovat jak blázen. Nahodím si adro, jede si pro mě SUčko, takže na to si musím dát pozor. Jistrojka mě cinkla, což je dobře, protože kdyby mě probila, tak mě to SUčko teďka zabije. A já mám trošku strach, že to nestínu odsouvat, ta jistrojka mě nezabije. Já si tady teďka hodím sidescrap. Dám mu ránu přes pás. Mě asi, buď mi dal hečko, nebo mě nějakým způsobem probil. Ale to vůbec nevadí, protože tahle ta bitva byla super ukázka síly tohoto stroje. Dokonce to nebyla ani úplně tak špatná bitva výsledkově. 3100 damage. 119 000 hrubýho, jo. Ten tank, vlastně nejlepší, nejvýdělečnější tanky, tak jsou ty 59 Super Pershing FCMko a léve. Nejvýdělečnější osmičky. A mám pocit, že tenhle ten tank se jim bude docela hrabat na paty, protože za 3100 a jeden kill mít 120 000 hrubýho, a když mám ještě malý booster, tak je to další desítečka navrch, tak je to fakt jako krásný. Efektivita střelby byla 14, 14, 13, 800 spot, takže skoro 4 combine to potom dělá svoje. A ta efektivita nebyla úplně tak špatná. Takže vyzkoušíme třetí bitvu. Uvidíme, co to udělá. Opět dobrá mapa a opět dobrý matchmaking, teďka mám na to štěstí. Ale ta aspoň ta první bitva, nepletuli se, byla proti devítkám, takže už mi nemůžete psát do komentářů, že mám příště dávat taky bitvy z devítek. Měli jste jí tu první bitvu. A viděli jste, že Tortoise a T30, což jsou oba stroje, které mají kolem 260 na APčkách, tak mě prostě cinkali, takže to je parádička. Opět vidíte pohyblivost, nemám problém se ze špatného spawnu vlastně hodně vpravo dostat na tu stranu, vlastně na tu východní mapu, na tu východní stranu mapy, kam se povětšinou jezdí. Tady se prostě postavím. Právě vidíte, že už mě něco spotlo. To je to, o čem jsem mluvil, o tom, o té kamufláži, o tom dohledu, že častokrát budete spotnutí dřív, než váš nepřítel, což dokáže být nepříjemný. Ta třináctka tady ovšem dělá nějaký muche, takže já mu dám ránu. A bohužel jsem dostal tady od těch medek ránu zpátky, ale já to teďka objedu za tu T34, která právě dala fail hatchko do toho čiry, dala mu jenom za 200. A jde se mi ta IS-5, takže pokusím se vždycky, aby nebyl já ten, do kterého se střílí. Když ta třináctka se takhle nabízí, tak nepohrdnu. Tak. A ta 34 si tu dá sidescrap, IS-5 vystřelila, takže já si na ní vyjedu, dám jí ránu. Asi se nabiju adrenalin, protože mám teďka možnost dát vykřičníkovou ránu do špice. A nebo do čiry. 352. A kdybych střílil do špice, tak mu dám za 500, protože jsem měl nabitý vykřičník, který jsem fakt dal a hečko má alfu 400, vykřičník 500, takže bych z toho vykřesal víc, ale takhle jsme se zbavili tanku. Což je důležitý. Goldem zabiju IS-5, mám 2 killy. Což je super. A teďka tady mám parádní haldon pozici a nikdo mě nemůže reálně moc ohrozit. Budu třídat toho špice hečkama, protože to je easy damage pro mě. IS-6 na mě pořád kouká, snaží se vymyslet, kam mě probít, zatím na to moc jako nepřišla. Já zkusím napsat o 7 killů, bylo by to zajímavý, kdyby se mi povedlo 7 killů na live, už se mi to nepovede, už zabili. Zabili tutu. Zabili 1390, nebo něco takového. S tou 34 jsme se tady teďka hrozně zasekli, protože já jsem chtěl dát
Já jsem myslel, že to Hčko toho Centuriona zabije a já jsem... Ne, ono ho nezabilo, takže... To bylo docela fail. Tak, ale dobrý, cinkla mě 44 stovka na bok. Takže dobrý, takže furt žiju. Takže mám 4 killy. A třeba se mi povede Redly Waltersovka aspoň. JS6 kouká na mě, fuj. Nevadí. 3000 damage, 4 killy. Tohle to byla pěkná bitva. 7-0, takže jsme nepřátelský tým rozdrtili. Viděli jste nádhernou ukázku Haldownu. Ta IS6 tam na mě koukala, nevěděla kam probít, pak mě cinkla. 44 stovka na bok. Opět tady budeme mít nějakých 109 000 hrubýho, plus 10 000, takže nějakých 80 čistýho. Nádhera. Fakt. Super. 13-13-12, slušná efektivka, 500 spotting. Vrneme se do čtvrtý bitvy. Uvidíme, jak to půjde. Doly, opět krásný matchmaking. Musím říct, že teda musím zaklepat, že tuhletu bitvu, nebo tohleto video, tak mi přeje matchmaking, přejou mi mapy a přeje mi Dělo, který mě ani moc netrolí. Píšem, že pod kopec, klikneme na minimapu. Jo. Otáčíte se rychle, otočil jsem se rychle a už rychle akceleruju směrem pod kopec, kde budu královat na svoji depresi. Takže, tak. Ono to Dělo, pravděpodobně to bude něco, jako, něco podobného jako francouzský nebo ruský Děla, je, že to Dělo prostě bude hodně náladový. Že ačkoliv papírově má docela slušný staty, tak to, co někdy v reálu to Dělo předvádí, tak to je naprostá katastrofa. A jak tady vidíte, bohužel mě probil ten borsik, ale takhle přes bok, 10 stupňová deprese, mohl jsem střílet toho Centuriona, a on mi viděl pouze věž, takže to... Tady bylo pěkně vidět to využití, nicméně máme Tigra P na bázi, takže já to otočím. Pojedu si s farmy toho Tigra P, protože... Aha, no, on... Já jsem si teďka neuvědomil, že jak jsem vysoký, takže ten borsik na mě bude moc, takže... Borsik mi za dvě rány smazal skoro celý hápka. A najednou souboj s Tigrem P už nebude tak růžovej, protože náš Tigr P do mě bourá a já se od něj už nemůžu nechat ani trefit. Zmeně Tigr P trošku nečekal, že když vyjede, tak tady dostane hroznej rekt. Tankenstein nepřátelům kepuje, nebo respektive nám kepuje nepřátelský. Tankenstein kepoval bázi. Ale teďka už toho moc neudělá, protože má pravděpodobně velký Dělo, protože dlouho nestřílel, to znamená, že dlouho nabíjí, to znamená, že má 130 a vyžeru si docela prostě kill, ale tak co? 2-0, mám kill. Teďka počkám chvilku, až se despotnu a rozjedu si se směrem na nepřátelskou bázi. Zatím nic nespotlo, což je dobrý. Přišli jsme teďka od Drákulu, ale to asi není zase žádný velký problém. Počkám si. Mám pocit, že se mi nerozsvítila žárovka, takže buď jsem pořád svítil, nebo tam prostě poslal blinda, ale nejspíš jsem pořád svítil. Takže první tři bitvy hodně slušný a čtvrtá bitva byla docela fiasko, ale co se dá asi v zásadě dělat. Tuhle tu bitvu už snad kluci doklepou. T49 na kopci by ještě mohla zabít tu naši 13, což se taky bohužel stalo. A náš Centurion už měl být dávno někde jinde, už měl pomáhat s tím Borsigem. Tak, Borsig dole. Tady máme VZ to proti Lordce, tady by to mělo být v celku jasný, kdo vyhraje. S tím, že ta Lorka to nezahrála úplně nejchytří. VZ to teďka mělo střílet Hčko a jestli má Lorka teďka ještě jeden náboj, což jakože nemá, tak by to VZ mělo být safe. To VZ to nehraje úplně chytře, protože teďka si měl odsouvat mnohem dál, protože teďka na něj bude moc najet to LTTBčko. To VZ to nehraje vůbec chytře, Tigr P se teprve dostává na pozici, Centurion to vezme docela rozumně z kopce. Takže budíš. T49 zkouší blindy. Tak, teďka. Tady zemřeli dva nepřátelé a
49. Se už někde, doufám, najde. Jo, to je tady a Centurion si tady už urve pravděpodobně. Teďka se ta 49 bude s tím centem asi točit kolem toho kamene, ale to je jenom otázkou času. Než jí spojenci zabijou. Nakonec to byl ten cent. Takže poslední bitva byla dost taková marná. Mám 600 damage, což je hodně málo, ale budu mít asi spot, budu mít, no, 400 spot budíš, ale i za takhle špatnou bitvu jsem viděl 50 000 hrubýho, jo, takže. A tím jak jsem nespotřeboval žádné spotřebáky a jak jsem moc nestřílel, tak jsem paradoxně docela hodně vydělal, takže tak. Takže po 21 bitvách mám s tímhle strojem 71 win rate a 2140 damage. Rozhodně to je stroj, kde jde dát třeba 2.5, 2.6, ale já nejsem takový hráč, takže tyhle ty výkony můžete očekávat pravděpodobně od někoho jiného, než jsem já. Tak jo, takže tohle by byl teda Chrysler K. Novej osmičkovej americký těžký tank, prémiovej, který za cenu 15 000 goldů nabídne docela unikátní playstyle, brutální pancíř, zajímavý dělo, který když funguje, tak je super. Když trolí a nic netrefuje, tak to zase tak super není. A když potkáte devítky, tak třeba proti S75 se frontálně nic neuděláte. Takže je to jeden z takových těch strojů, který nejsou třeba jako Lorca, Liberté nebo TDčkový VZ-to, který je schopný čelit i devítkám, a spíš je to takový ten stroj, něco jako IS-6 s nepenetračním dělem, který slouží na šikanování stejného a ničího týru. Ale pokud se dostanete do tohohle matchmakingu, tak je to naprostá paráda. Takže to by bylo asi všechno z mé strany dneska. Já vám moc krát děkuju, že jste sledovali toto video až do konce. Pokud se vám video líbilo, budu moc rád, když ohodnotíte lajkem. Taky budu moc rád, když video nazdílíte třeba vašim přátelům, kamarádům, na nějaký facebookové skupiny, na nějaký Discord servery, aby toto video mělo co největší dosah, protože si myslím, že ta recenze by mohla dost hráčům změnit názor na tento stroj, ať už v kladném nebo v západném slova smyslu, to záleží jen a pouze na nich. Já vám ještě jednou poděkuji za sledování, děkuji, že jste to vydrželi skoro 50 minut, co jsme to docela protáhli, tuhle recenzi. Ale už to nebudu asi dál okecávat, pokud chcete fakt zajímavý a dobrý stroj, jděte do toho, i vám vydělá slušný kredity. Tak jo, já jsem Xero, mějte se moc hezky a u nějakého dalšího videa nebo streamu se na vás budu opět těšit. Tak se zatím mějte a ahoj. A mimochodem, tenhle stroj budeme někdy stovkovat na streamu, tak určitě dojděte.